Zimní stadion v Tachově po letní odstávce zahajuje další sezónu. Letní přestávka trvala jako tradičně 3 měsíce, od 1. května do konce července. Od 1. srpna je stadion opět v provozu. Momentálně pracujeme na výměně vstupních dveří, druhých za automatické, plus jsme změnili způsob ohřívání teplé vody, takže návštěvníci by měli pocítit větší komfort při sprchování. Zajímalo nás, jestli jsou v plánu ještě nějaké opravy. Průběžně opravujeme vždycky při odstávce, teď máme rozjeté další projekty na příští rok, ale uvidíme, co nám schválí do rozpočtu, co se podaří zrealizovat. Skvělou zprávou jistě je, že vstupné na všech sportovištích zůstává stejné. Mimo to se můžete těšit na spoustu akcí. Budou se konat hokejové turnaje, školičky bruslení, veřejné bruslení jako každoročně. S veřejným bruslením začínáme už tuto sobotu a budeme se snažit podle zájmu každý týden zařadit aspoň 1 hodinu veřejného bruslení. A kdo náhodou nemá brusle, můžete si je zapůjčit přímo na stadionu. A to za poplatek 50 korun. Otvírací doba je podle zájmu, podle objednávek, zase se trošku mění a je na portále eSport systém. Seprn každopádně máme totálně vyblokovaný, protože jako tradičně se tady konají soustředění sportovních týmů z Čech i z Německa, takže Seprn bude otevřeno od 7 do 8 do večera zhruba skoro každý den a v září podle rozpisů. V letní přestávce je možný pronájem zimního stadionu ke společenským akcím. Koho bruslení úplně nevzalo, může navštívit bowling, který rovněž najdete na zimním stadionu. Další informace najdou na našich webových stránkách a od března už používáme nový rezervační systém, kde jsou i rozpisy ledu, bazénu a dalších sportovišť. Je to přes portál eSport systém a odkaz na něj najdou na našich stránkách sportoviště.tachov.cz. Takové bruslení v parném létě, to vůbec nezní špatně. Pro ZKTV Veronika Vyskočilová.